Vidím nic, jsem se do toho podívala. Takže ahoj všichni, já vás vítám u nového videa. Dnešní video je dost očekávaný video a je to, co jsem dostala k Vánocům. Já doufám teda, že si video užijete a že vás s těma dárkama, co jsem dostala, inspiruju třeba na další Vánoce, narozeniny, Valentín a jakýkoliv jiný svátky. Jenom připomínám můj Instagram, kde mě určitě můžete sledovat, dávala jsem tam hnedka v ten den, myslím v Štědrý den jsem tam dávala, co jsem dostala, takže většina z vás to asi ví, ale každopádně, jestli chcete mě sledovat a aby vám nic neuniklo, tak mě můžeš sledovat. A pustíme se asi do toho. Co teda ukážu jako první, tak jsou vlastně produkty od NYXu, který jsem dostala, a první je tento balzám. Další, tento lesk, který jsme teda s mamkou používali v létě, minulý léto, vlastně před rokem. A pak nám došel a byli jsme z toho hrozně smutní, protože tady ten lesk byl hrozně super. A kupovali jsme ho v Chorvatsku tehdy. A nevím, proč nás ani dřív nenapadlo si to koupit na internetu, ale prostě jsme si to pořídili až teď. A poslední od NYXu je tady tato nádherná barevná paletka, do které jsem se teda úplně zamilovala. Používám ji fakt skoro pořád. A musím říct, že je překrásná. Ty barvy jsou fakt nádherné. Já teda moc nevyužívám hodně takový jako šílený stíny. Využívám spíš tady tyhle sty. Takže bych řekla, že tady ta paletka je něco pro mě, protože jich je tam jenom pár těch šílených, takže když budu chtít experimentovat, tak můžu. Ale spíš využiju tady tyhle vlastně podzimní barvy. Ten balzám je teda skvělej. Voní hlavně úplně nádherně. Nevím ani, co mi to připomíná. Něco jako prostě vanilka, nebo... voní krásně. Jako připomíná mi to hodně vanilku, takže ten balzám fakt. K tomuto lesku řeknu jenom to, že je to jakoby zvětšující lesk, jestli se to tak dá říct, že vám potom zvětší rty, když si ho nanesete. Fakt můžete i cítit, jak ty rty trošku pálí a opticky se vám zvětší, takže fakt doporučuji. Dostala jsem takovouhle krásnou zlatou obálku a v ní je teda poukázka do DMka. Vypadá to takto. A je to nádherně zabalený, jak v té obálce, tak vevnitř je ještě menší obálka. A v ní je takováhle... A v ní je takováhle kartička do DMka. A musím říct, že to je krásný balení a už se těším, až využiju. Krásný další dárek, který jsem si fakt hodně dlouho přála, je Foreo. Vidíte, že tam není. A je to Foreo Luna Go. A k tomu byl takovýhle krásný pytlíček. A já už jsem se to teda dala do toho pytlíčku. Je k tomu i kabel. A samotný Foreo, který je fakt mini a je nádherný. Já teda jsem mnohem radši, že mám to mini, jelikož se mi to vleze kamkoliv, do kabelky, do nějaké tašky, a neříkám, že to velký ne, ale přece jenom je to trošku, zabírá to víc místa, takže jsem ráda, že toto můžu přibalit kamkoliv, kdykoliv. A i designově je prostě strašně krásný. Zatím jsem ho teda nepoužila, abych řekla pravdu, ale třeba dneska bych ho vyzkoušela večer, takže bych vám na Instagram určitě dala moje první pocity. Každopádně já nemůžu přestat dělat toto. To je prostě... To je tak příjemný. Strašně se na to těším. A tady vzadu je nabíjení. Tady na ten kabel. A když zmačknete tady ten čudlík, tak můžete slyšet, že už to začalo vibrovat. Ne, nehejbe se to, dobře, já jsem čekala, že to bude hýbat, ale hrozně, hrozně příjemně to dělá ty pohyby a teďka to svítí. Každopádně určitě na Instagram dám moji recenzi na to, jak je mi to příjemný a jestli to pomáhá po nějaké době teda. Krásná sada od Max Factoru. Vevnitř je teda řasenka a tuška na oči, hned ukážu. Tak toto vypadá. Zase opět hrozně hezky zabalený, jednoduše to vypadá. A je tady teda řasenka a tuška.
Řasenka má teda takovýhle kartáček a musím říct, že to vypadá fakt dobře. Zatím jsem to teda neskoušela, abych pravdu řekla, protože dopotřebovávám svoji řasenku od Catrice a potom budu používat určitě tuto, nebo ji minimálně vyzkouším, protože vypadá fakt krásně a celkově ta sada. A takhle vypadá tuška. Tu si myslím, že 100% využiju, protože jak víte, já si linky dělám. Ne teda vždycky, ale dělám si je a dělám si je tekutýma linkama opět od Catrice. Ale ráda vyzkouším něco novýho. Asi většina z vás na první pohled nepozná, co to je. Každopádně je to reproduktor, který se zapojí do zásuvky a potom vedle něj pustíte buď na notebooku nebo na telefonu nějakou písničku a on bliká a svítí do rytmu té písničky. Já vám to moc ráda ukážu, bohužel bez hudby, aby to nebylo jakože no copyright. A ukážu vám, jak krásně svítí. Strašně hezky svítí, strašně se mi... Au. Strašně moc se mi to líbí, vypadá to dobře, hlavně když je zhasnutý světlo. Já vám to zkusím ukázat, i když je zhasnutý světlo. To nevidíte tak dobře, jak já, ale můj celý pokoj najednou je jedna velká diskotéka. Jako další nádherný dárek, tady mám tuto krásnou sadu. Co? Králík mi vyskakuje z klece. A toto jsou teda, je to i pěna do koupele a i sprchový krém. Takže úplně nádherný. A opět, ještě jsem to teda nevyzkoušela, ale teďka to otevřu tady na videu a zkusím nějaký ovonit. Každý teda voní jinak. Já zkusím ovonit, jestli to voní pěkně hlavně. Voní to nádherně, to je úplně... Pane bože. No tak to je neskutečný. To voní úplně jak jahoda, typická jahoda, úplně. Toto by mělo být kokos a to mě hodně zajímá. Oh, já bych to snědla. Toto by mělo mít stejnou vůni jako perničky, takže... Na to se těším. Ale úplně! Ježiši, tak to... Toto by měla být luxusní horká čokoláda. Myslíš, že se otrávím, když to sním? A toto by měly být nějaký sladký bonbonky nebo něco podobného. Tyjo, to mi... To voní jak nějaká známá věc. To znám, ale nevím, co to je. Něco s mintem nebo něco podobného s peppermintem a ne kokina. To mi tak přijde jako zvláštně, ale krásně to voní opět. No každopádně z tohohle dárku mám obrovskou radost, protože já jsem fakt hodně uchylná tady tyhle ty vůně a aroma a všechno, takže z toho mám obrovskou radost. Dostala jsem teda další krásnou sadu parfému a ta vypadá takhle. Mám z toho strašnou radost, protože jak vypadá, to je prostě neskutečný. Ještě jak voní. Takhle to vypadá uvnitř. Tady můžete vidět, že toto už jsem docela dost používala. Každopádně součástí je vlastně tady tento velký parfém, taky klasický, který mi nejde vyndat. Takhle vypadá ten klasický velký. Tenhle si kupujeme s mamkou fakt už hrozně dlouho a je to asi moje nejoblíbenější vůně. Takže kdo třeba mění vůni nebo kdo zhání nový parfém, určitě to zkuste. Myslím si, že vám to většině bude vonět. Toto je teda krém na tělo. Ten jsem ještě neskoušela. Opět čichnu. Voní fakt krásně. Voní jak ta vůně. Nádhera. Fakt. Těším se.
A poslední je tady tahle mini vůně, což je úplně stejný jako toto, akorát menším. Abyste to mohli nosit po kapsách, v kabelce, kdekoliv. A vidíte, že já už jsem to teda používala. Nosím to pořád u sebe v kabelce, v tašce, kdekoliv. Takže kdo vybíráte třeba dárek mamce, přítelkyni nebo někomu, určitě kupte tady tuhle sadu na internetu nebo kdekoliv, protože dokonalý. Mám tady teda dva kousky oblečení, které jsem dostala od mojí dost drahé osoby, kterou mám neskutečně ráda. A je to tady tahle mikina, která je fakt strašně hezká. Je to taková starorůžová barva. A je to hrozně jednoduchá mikina, což já mám ráda, nemám ráda nijak obrovský potisky, takže toto je fakt krásný. A zároveň s tím jsem dostala takovýhle jemně krémový tepláky. Oni vypadají, že jsou bílí, ale jsou takový krémový a to je teda taky od té mojí milované osoby, takže děkuju moc. Další kousek je bunda, kterou jsem si fakt dlouho přála, a to od značky The North Face. A je to nádherná bunda, která je dva v jednom bunda. A když tady na boku se rozepne zip, tak je to i takhle nádherná mikina, taky s logem. A nebo si to můžete zapnout k té bundě a máte to jako dva v jednom, že vlastně to tady nejde oddělat. A máte i bundu, i mikinu, nebo můžete mít jenom mikinu, nebo jenom bundu. A je dost teplá, když tam máte obě dvě ty věci. A je i přesto lehká, takže fakt skvělá bunda a mám z ní obrovskou radost, protože pod ní můžete mít jenom tričko a v zimě vám je dobře. Takže mám z ní hroznou radost, je krásná a vypadá dobře, vypasovaná na postavě, krásná mikina, krásný bunda, krásná a fakt děkuju moc Ježíšku. Následuje věc, o které si asi 5 holek na Instagram, který mi odpovídali na storičku, kde jsem to dávala, mysleli, že je to vibrátor, takže toto není vibrátor. Jsou to teda Move ovladače na PlayStation, tedy příslušenství k PlayStationu, ne vibrátor. A funguje to tak, kdo nevíte, tak já dostala minulý Vánoce virtuální realitu. My na PlayStationu hrajeme převážně s tátou, takže my s tátou jsme dostali virtuální realitu a toto souvisí s tím, protože když máte virtuální realitu a pořídíte si hru, ke které jdou tyto ovladače, tak jsou to jako vaše ruce. A můžete je ovládat jakkoliv a třeba jsem si teďka pořídila, jmenuje se to Job Simulator, myslím si, že to natáčelo spousta youtuberů a můžete tam být kuchař, pracovník v kanceláři, automechanik a prodavač a toto jsou vaše ruce a tím si podáváte věci, mixujete třeba zeleninu, děláte pizzu a všechno, takže je to skvělý. A když máte střílečku, tak tím zase střílíte, házíte granáty, fakt pecka, mám z toho obrovskou radost. Už dlouho jsem si to přála, ale strašně špatně se to zhání, ale myslím si, že pokud někdo z vás hraje na PlayStation nebo vaši blízcí, tak toto je nádherný dárek, který si myslím, že ocení každý hráč, takže mám z toho radost. Co bych teda k tomu chtěla ještě poslední věc říct, že bych chtěla zkusit natáčet hry na PlayStationu. Určitě mi dejte dolů do komentářů vědět, jestli byste o to stáli, protože bych chtěla vám natáčet jakože let's play na nějaký hry, jak na střílečky, tak třeba na ten Job Simulator, ale chtěla bych vědět, jestli by vás to zajímalo, takže to napište dolů. Jednou z posledních věcí jsou teda Apple Watch, který opět dlouho jsem si je přála. Absolutně jsem neměla tušení, že bych je vůbec dostala. Chtěla jsem si je pořizovat teda sama a koupit se z vlastních peněz, ale dostala jsem je od Ježíška, takže moc děkuju. Jsou to teda Apple Watch SE, vlastně Rose Gold, mám je teďka na ruce a ukážu vám, jak to vypadá. Mám takovýhle pásek a to sundám. Vypadají teda takhle, jsou fakt strašně hezký. Byl k ním i náhradní pásek a chvíličku mi teda trvalo, než jsem se s nima naučila, je to trošičku složitější, než jsem si myslela, nebo aspoň to nastavování různých věcí, ale teďka už tím umím, používám je fakt často, třeba jenom když se oblíkám do spousty, do trička, mikiny a bundy, tak si je neberu, protože je to hrozně nepříjemný pod tím a když třeba celý den jsem v bundě a tak, tak je to blbý, takže si je nechávám doma, ale jinak skvělý a je k ním teda ještě jeden pásek, jak jsem říkala, takže pecka, hlavně nádherný balení, strašně dobře se to rozbaluje,
hůř se to dává zpátky. Každopádně tady je ještě obrázek, že SE a Rose Gold vlastně, že jsou, vypadá to teda takhle, když se to rozbaluje. A uvnitř je ještě jedna takováhle krabička, nebo dvě vlastně, tady je pásek, tady jsou hodinky samostatný. A toto asi není potřeba rozdělávat, protože uvnitř nic není. A tady, pokud se mi to podaří rozdělat, tak vám ukážu, že tam je ještě náhradní pásek. Tady je teda ještě jeden. A pak jsou tam nějaký manuály a různý takovýhle, jak se to má nastavit. Takže se nemusíte bát, když to koupíte, že nebudete u mě to nastavit. Já se, mě to taky teda chviličku trvalo, ale zvládla jsem to. A máte tam vlastně velikosti těch náramků. S a M, ten mám já. A tady je M a L. Takže si můžete vybrat podle toho, jak velkou máte ruku. Předposlední věcí jsou teda hry na PlayStation. Dostali jsme s taťkou teda celkově 4 hry. A myslím si, že všechny... Ne. 3 z nich jsou na VR-ko, na virtuální realitu. A první z nich je teda Doom. Takhle to vypadá, jakože trošičku se toho bojím. Ale mám z toho radost. Ještě jsme to teda neskoušeli. Takže Doom. A vypadá to dost dobře. Další je teda Wolfenstein. Já se omlouvám, to říkám blbě. Ale nějak tak se to prostě říká. A je to teda sada 4 her. Vlastně. Tady tenhle název. A pod ním jsou 4 hry. A takhle to vypadá. Hned vám to ukážu. Tady jsou vlastně kódy. A 2 CDčka. Takže opět, ještě jsme to neměli šanci zkusit, protože jsem dostala ještě další hry, které se kupovaly přes PlayStation, takže jsem zkoušela ty. Pak tady je tato hra, to je převážně jako, že táta ji hrál, Operation Warcade. A je to opět na virtuální realitu. Hlavně vás prosím, což byla jednou moje chyba, koukněte se vždycky, co na to potřebujete. Tady to většinou bývá v rožku, že na to potřebujete jak virtuální realitu, tak kameru. A opět virtuální realita, kamera. A tady momentálně to... Jo, tady. To je zase z druhé strany virtuální realita, kamera. Někde máte i ty ovladače, že jsou povinností. Takže tak. A toto je ta poslední hra, jako na VR, na virtuální realitu. A to je Here They Lie. Musím říct, že tady tato hra mě celkem dostala hnedka ze začátku, protože je tam taková jakože lékačka. Ale je to fakt dobrá hra, akorát mě se z her, které jsou na VR realitu a nějakou dobu ji nehraju a pak si ji zapnu a ty hry jsou o tom, že se tam musí i chodit, tak se mi z toho dělá trošičku špatně, takže ještě asi na to musím zvyknout. Každopádně dost dobrá hra. Tyto 4 hry jsme dostali a mám z nich hroznou radost. A poslední dárek je teda tenhle mikrofon, který je překrásný, má nádhernou krabici. A ten mikrofon teda vypadá takhle. A je docela dost přehledný, co se týče různých čudlíků a popisků tady ze spodu. Akorát teda k tomu nepřišel český návod, takže jsme psali s mamkou na tu stránku, kde to Ježíšek kupoval. A aby nám poslali český návod, takže už ho poslali, takže můžete se brzo těšit na kvalitnější zvuk ve videích a hlavně na nějaký ASMR videa. A na to se těším hrozně moc já, protože jsem to vždycky chtěla zkusit nějaký takový videa a můžete se na to těšit, bude to zajímavý. Každopádně bych si chtěla za tady ty dárky moc poděkovat, protože tyhle Vánoce jich bylo opravdu neskutečně moc. A i já konečně poprvé jsem se do toho pořádně zapojila, nakoupila jsem dárky, zabalila je, přichystala, takže i já jsem z toho konečně něco měla, že jsem měla radost z toho, že někomu něco dám. A dala jsem si s tím tu práci, jsem to zabalila, koupila a všechno. A vy mi určitě dolů napište, co vy jste dostali a jak jste prožili Vánoce, protože mě to opravdu zajímá a snad jsem vám tady tak nějak ukázala nějakou inspiraci na nějaký narozky a svátky, jak jsem říkala. Každopádně mějte se krásně a zase u nějakého dalšího videa nezapomeňte zanechat komentář, je to fakt důležitý, jak se vám video líbilo a nelíbilo a mějte se krásně a zase brzy. Ahoj!